Jak vidíte, jo. Takže teď... Vidíte, že to není otevření ani. Tak to za chvilku... Není to otevření. Tak za chvilku to otevřeme a potom... I když nevíme jak. Co ti to? A jo, dobrý. A teď já, jo? Já to neotevřu. Ale ne tak, celý, víš, tak. Celý, víš, mě to tak celý, že... A je, maso. Hele, nechci ti pomoct. No tak. To nejde to celý, no. Ty si chytrá. Já jo. Takže, teď jsme to otevřeli. Je to fakt půlní. Nevím, jestli to vidět, ale je to fakt půlní. To je krásný na to. Ale když tak, když já nepřijdem do školy, tak asi budete vidět proč. To asi bude dobrý. No, doufejme. Tak já to zkusím, no. Tak já jdu. Jak to chutná? Ne. Tak jo. Ne, pak je to dobrý. Ale ne, to bylo dobrý. Aha, myslela to. Tak jdem. Musíme to vypít rychle, protože tam nevydrží. OK. Tak jo. Ale je tu hrozně zima, tak jdem rychle. To je hnusný. To je pěkně hnusný. Já nevím, já nechci. Hele, tak mi pomohl dávky. Привет, protože já to dám na druhý sajt. Jo, takže привет. Короче, человек всем запала там. Который хреново до 6:3. Да не важно, ты просто говорила. Резги. То, ну я тебе разумею. Jde to vypít, tak jo. To je pěkně kyselý. Hele, koukej, už mám trošku vypítý. Já taky, ale jenom trošku. Ty lasný. No počkej, ne, tak jo. Dobrý je to. Pohoda. Já už mám víc. No, do prdele. Já to posunu. Bože, že to nechutná. No, musíme ale... já mám víc. Ne, máme to stejně. A teď mám víc. Ne, máme to zase stejně. Ne, mám víc, ti říkám. Dobrý je to. Like. Tak like. A dáte nám like? Prosíme. Ne, neprosíme. Ne, hele, už to nezkoušete. Je to tak nutný. Ale dá si to vypít. Docela. No, ale nejradši bychom byli, kdyby to přestali vyrábět. No, dala bych like za to. Pode vir. Ela vi. Vem, trouxe de cada vez. Víš, že já mám ráda citrony, ale tohle je tak vkusný, já vím. A teď mám vypítí, no. Trošku.
Klak. Hele, aspoň máme stejný svetry, no. Ne, nejsme. Jsi opíce. No to ptal, tak to vidíš. A to nejlepší. Ani náhodou. Já už ne, víš. Musíš pořád vědět. Ne, hele. To ale nevysvět. Fuj. To fakt musí, jo. Je to fakt musí. To. Radíme, tohle nezkoušejte a někdy si to nedejte na Facebook. Ne. Koukej, kolik mám už, vidíš. A já jenom. Nejlepší. A to půjdeme, tam budeme tancovat, jo? A půjdeme. No prostě na závěr. A bolíme si to. Já tě zachráním. Ty taky zemře, když jsem pět. Já to mám z toho. Tohle je to toxické. Nevím co. Toxické a toxické, ne, začíme lásky. Ale bolí mě srdce, jo. Dýchej, jo. Já už to pít nechci. Musíš, dělej. Fuj. Já mám ještě trošku, tady je to, tady to. Ale jo, ale ještě chvilku. Fuj. Ale fakt je to vnitř. Do. To je hodně. No, pravda. Víš, že je to vidět? No právě, že je. Dobrý. Je, ale tak to je dobrý. A jo, no, je nesatulačné. Ale my to stačíme tady. Tak rychle, protože no, jako na to asi nebudou čekat hodně. Tak dělej. Já mám ještě trošku tady tam. Nemohli jsme dát na Facebook, že bychom si dali ohlavu třeba vajíčka. No tak třeba. Tak mohli. Tak bylo by lepší. Bychom byli špinaví, ale nemuseli bychom to pít. Už mě bolí břícho z toho. Mě krk. Krku, ne v krku. Ne, o krku to nepůjde. Ale mám to tady. Jo. Na zdraví. Fuj. Je to fakt hodně. Je to toho pozrastné. Já taky asi. Ale mě fakt bolí. Už prostě to nejde vypít, víš, jako to sedím. Tohle si zaslouží více lajků než 30. Jo, protože dávajte like. Fuj. Já nevím, jak to vidět, ale to bylo ještě teda, podívej. Tak já jsem lepší. Já to vypiju rychle. Ne, to nevypiju. Fakt? No dělej. No tak dělej. Je to fakt dost nevidím. No. Počkej. Tak ještě chvilku. Je mi z toho špatně. No, mě taky. To musíš, jen to je to vidět tady. Já to zkoušuju. Ty budeš tady pít a já budu tam dozadu tancovat, až to vypiju. Takže ještě trošku, asi to za dvě ještě udělám. Fuj. Tak jo, ale já toho vypiju. Najednou, jo, abych měla tolik aspoň jak ty. A jak já? Jo. No, ne. Tak
jde zpátky. Já už to nedostanu. Ale koukej. Fuj. To se nesmí, to prostě nejde dopít. Já vím, ale to jde, fakt jde. Hele, koukej, já to vypiju teď, za jedno. Doufám. To je fakt hnusný. Ježiši. Čumná to! Není to vůbec nic! Fuj. Já to vypila! Jak to mohla vypít? Na čum? Tam Ne. se nic. Ne. Tak možná trošku, no to chápe jenom. Ale jinak ten to vypila celý, koukej. Není to zavření, je to otevření. A já to máš, tam teda, já to takhle udělal. Jo. Mě zmrzil ruku, to nejde. Jak ti to bude chutná. Vypila jsem to. Ten borek. Tak vypij to, Bianko, buď No já hodná. to nechci pít. Já budu tancovat. No tak Olga mi už jde tancovat. Já to nechci. Fuj. Fuj. Nesmí! No vidíš. Já to nesmí. To No. musíš být tam ty. To dopiju. Doufám. Ty si vědoma, že na té kamerce teď budeme mít zjemný vlasy. Já taky. Ale ale čumná moje flášku, čumná Ne. moje flášku. Tady se ní. Ten to rozumí, že je to vůbec? No fakt ale. Hodně? Jo. No prsti. Tak mi vybíru, tak prostě řekni, že ti to nemůže vybírat. Už je tam sice jenom trošku, ale já už to asi tak nevypiju. Nebo to zkusím, no. Ulíka zlírva. Ale, no, tak, No dělej. to bude A už tam není. hele. Tak trošku, no. Trošku víc. Ale tak to máme. Takhle, za 3 vlajky jsme to vypili. Fuj. To je fakt špatně. Oli, tak já už si tam nepůjdu, půjdu domů a budu zvracet. Ne, dobrý, pohoda. Ne, fakt, dá se to vypít, ale to je hnusný. Tak jo, takhle Nevím skončili. proč. Teda, Fuj. nikdo nemohl vypít ani trošku. Jsme dokázali, že Ale my jsme to vypili. 6 mililitrů jsme vypili. Ale já už tak pěkně mrznu. A já jsem, no, taky mrzla. Tak jo. jdem tancovat. Ne, počkej, už jsme s flaškama. Dobrý den, jo, šokli. Jde tancovat. Dobrý den, jo, šokli. Ježiši. I to musíš, no. To si ztratil. Tak jenom já jsem nejlepší, no. No. Ale to musíš zajít, že je kamera, jo? Koukej, tam byla kamera. Tuhle flašku už nikdy nechci vidět. Já chtěla Linka podat. A víš co, mám... Ne, dobrý, ne, to nesmíme, Bianko. No tak já to nechci. Tak dobrý, tak to můžeš vyhodit, ale ty bude kamerovat. Tak, čumná zbanka to... Ne, tam je! Tam je to v popelnici! Aha. Tak Tak dělej. to nehodím. Ježiš, tak rychle, dělej to, stůňte. Dojdi si tam chytro! Já vám něco řeknu. Takže Zánka to nevybila celý. Čum tam. A tam, ona to dala na ven. To
To je hnusno. No fuj. Tak jo. Dobrý, tak to Tak je už jdeme. všechno. Ahoj. Ale čum na naši metry. Hej. Ano. Ale já mám ho lepší, protože mám ho vánoční. No jo, já Tak jdeme. Ahoj. tak jo. No. Bylo to dobrý? Fakt dobrý? Úžasný. Ale je fakt dobrý. Kež bych to měla každý den, tu cyklianku, věřte mi. Jo. Tak jo, tak ahoj. Ne? Čau, ne? Ahoj.